Tak nazdar všichni, já vás zdravím po strašně, strašně dlouhé době. Asi jste si říkali, co se s těma dřevákama stalo. Tak, stalo se toho dost. Tady ten rok je ve zkratce takovej, ne zrovna z těch nejlepších, co kdy byl. Uříznul jsem si kus palce a trošičku tady prstu z boku. Naštěstí teda jako palec jenom o kousek kratší a necítím jakoby malinko koneček, ale budíš, naučil jsem se dělat věci levou rukou. Nejhorší to bylo asi na záchodě, ale horší věc, co se nám stala, je ta, že nám umřel pes, kterýho jsme měli prostě, je to Lexi, jak můžete vidět na obrázku, která to je, tak ta nám umřela prostě na rakovinu během asi 3 dní, takže jako docela prostě takový šílený zlom v životě, měli jsme ji prostě přes 10 let a mysleli jsme, že ještě nějaký ten pátek mít budeme a už ji máme akorát teda na fotkách a ve vzpomínkách. Ale to je jen tak na vysvětlenou, že prostě ne zrovna všechno šlo tady ten rok tak nějak tím správným směrem, jak by mělo jít. A samozřejmě se to odrazilo na absolutně všem. Jako je chuť vůbec jakoby dělat nějaký videa nebo tak, protože to prostě jednoduše stálo za hovno. Takže to jen tak na vysvětlenou. Mysleli jsme, že už se asi k tomu vůbec nevrátíme, ale všechno prostě musí občas vždycky musí to prostě přebolet a to je asi tak. Takže já myslím, že asi možná každý z vás je zvědavý na to, jak dopadla vlastně tady ta dřevostavba, ve který teď stojím. No tak, chcete to vidět, nebo nechcete to vidět? Že bych vám to ukázal, nebo neukázal, co? A tak asi bych vám to měl ukázat, když už vás napínáme takovou dobu. Tak se na to pojďte podívat. Takže tady se nacházíme ty hlavní vstupní hale, hlavní vstupní hala, no už zase perlin, prostě v zádveří. Zádveří je takovýhle, tady máme elektrickou rozvodnici, přepěťová ochrana, 300 mA chránič, 30 mA chránič, jednotlivý chránič na světelné okruhy a spousta jističů, tady ještě zvláštní chránič na ohřívače vody a zvláštní chránič na pračku a sušičku. Tak. Takže to vypadá teda takhle. Tady je dostatek místa na nějakou prostě stěnu, na věšáky, na bodníky a tak dále a tak dále. Dál vejdeme teda do chodby. Chodbička je takováto. Ono, když je větší tma, ono to tady teďkom teda není, ale když je větší tma, tak tady jsou 1, 2, 3 takový světýlka a ty jsou spínaný tady tím radarem. Pohybový senzor, radar, nebo jak to nazývá, tady to je ten radarový, ne optický, ale radarový. To znamená, že ten funguje. Že prostě vysílá signál, blablabla, nevím, to je úplně jedno, prostě je to radar. Tak, už takhle si teda rozsvítíme, protože teď je moc velký světlo na to, aby se nám to zapnulo automaticky. Je to nastavený vysloveně, aby se to spínalo, no nesepne se to teď. Je to nastavený prostě tak, aby se to spínalo, když je opravdu trošičku tma větší. Tak. Asi bychom mohli jít teda do téhletý ložnice, to je jižní ložnice, jak vidíte podle sluníčka. Tady mám takový krásný okýnko s výhledem na les, nádhera. A tady ta ložnička má nějakých 13,5 čtverečních metrů. Takže je to takový spíš jakoby asi dětský pokoj. Je tady digitální termostat, vytápění v podlaze, to je teda, jak jste
viděli nebo neviděli, já už ani teďka nevím. Jo, myslím, že viděli, jak jsou, to jsou ty topné folie. Ty topné folie jsou naprostá pecka. My jsme to vlastně zkoušeli nějak od té zimy, tak opravdu teda jakoby na takovýhle barák 40 W na metr čtvereční, tak to tady vytopí fakt jako absolutně, totálně, parádně a fakt jakože za absolutní nic, jakože za absolutní prostě zlomek ceny. Jo, když se pohneme na poslední den, tak tam je nula. Nula, jenom to přihřálo ve 3 hodiny nebo ve 4 hodiny ráno, to na chvilinku seplo, ale nespálilo to ani kilowattu. Tady těch rozvaděčů, tady těch termostatů je tady celkem 6. 3 ložnice, 2 koupelny a ta velká místnost. Tak, takže kam půjdeme teď? Teď budeme se podívat, tady to zavřeme, abychom se mohli kouknout, teda když už jdeme kolem, tak na technickou místnost. Tady teda máme technickou místnost a ještě takový trošičku nepořádek, to je náš vysavač, to je náš mop, naše koště. Ne, dělám si srandu. Tady máme teda rozvody vody, oběhový čerpadlo, rekuperační jednotku, boiler, máme tady požární hlásič, a máme tady hezký okno výhledem na ulici a na sousedy. Tak. Jo, tady máme ještě teda rozvody datový a televizní. A jdeme dál. Další místnost je koupelní místnost. Tak, ta je teda takováhle. Nevím, jestli pomůže nějak, nebo nepomůže. No, jak je to proti tomu oknu, tak to fakt jako dělá trošičku odlesky ta kamera. Ale tady zase teda máme takhle umyvadýlko se zrcadlem, sprchovej kout a toaletu. Tak, pojďme teda zase dál. Další ložnice, to je tady ta ložnice, ta je největší. A ta má nějakých, kolik má? Ta má skoro 16 metrů, nepamatuju si přesně, ale skoro 16 čtverečních metrů. A ta je teda na východ. Takže, tak. Zase klasika. Jo, v každé ložnici teda samozřejmosti, tak jsou televizní zásuvka, datová zásuvka. Tady zase teda ten termostat a tamhle v rohu, koukám, máme pavouka. Ale jak se říká, pavouci nosí štěstí, takže co bychom ho vyhánili. Tak a další ložnice je tady ta. To je západní ložnice. A ta teda má takhle zvlášť ještě tu šatnu. To je teda bez okna a šatnička, tady má ještě zvláštní boiler, abyste se mohli koupat v šatně, ne? Abyste se mohli koupat v koupelně vedle, protože tady ta ložnice má ještě samostatnou koupelnu. Tak a ta je hned tady vedle. Zase umyvadýlko, toaletka, zrcadlo, světýlka, zásuvky, termostat. Proti oknu nevidíme nic, jo, jako už trošičku vidíme, výhled krásný. Tady máme ještě takhle vanu, jo, to je vlastně, že tady je navíc vana. A teda ještě sprchovej kout, takže to je taková rodičovská koupelna. A nebo když máte návštěvu, tak z toho nemusí být rodičovská ložnice, ale může to být návštěvní nebo pokoj pro hosty a máte tady samostatnou koupelnu pro hosty. A tady ze šatny si můžete udělat třeba sklad. Takže to je takhle a co nám teda ještě zbývá? Jo, samozřejmě teda
Každý koupelně tak je odsávací anemostat. To je vlastně odsávání toho vlastně vydychaného vlhkého vzduchu, který jde do rekuperace a ta předehřívá nebo ochlazuje, záleží na tom, kdy to je, jestli v létě nebo v zimě, tak ten čerstvý vzduch zvenku. Rekuperace běží 24 hodin denně, není to slyšet a je tady parádně, furt čerstvý vzduch, šetří to peníze za vytápění, dělá to prostě lepší pocit v tom celém domě. Je to fakt pecka. A tady teda v obytných místnostech tak jsou přívodní anemostaty. No, tady máme ještě takový světilka, jakoby na postel. A tady odsaď je nádherný výhled na les a na terasu a na vokap. A tamhle ještě na hrudu hlíny, která musí jít pryč. Tak, takže to máme tuhletu ložnici. A když teda půjdeme dál, tak kde jsme ještě nebyli? A tady už jsme v té velké místnosti, ale než ještě půjdeme do velké místnosti, tak se podíváme na tuhletu obrovskou špajsku. Protože ta je fakt jakože mega. V dnešních dobách začátku třetí světové války. Bereme to trošku s nadhledem, ale snad se pletu. Tak je to úplně ideální mít nějakou takovouhle místnost, kde si můžete nasyslit nějaký ty zásobičky. Že jo. Ale buďme optimisti. A buďme připraveni na nejhorší a doufejme v nejlepší. Tak a teďkon, kde už jsme? No tak už jsme v té velké mega místnosti. Asi to vezmu takhle teda od začátku. Tady máme kuchyň. Tady máme jídelnu. To je takhle. Tady máme kuchyň. A tady máme ten obývák. Takže co víc vám asi ukazovat? Možná jak to svítí. Tohle jak svítí. A to už jste asi viděli v těch minulých videích. Jedna žárovka, druhá žárovka. A to je asi tak všechno. Jo, tamhle máme ještě nahoře další požární chránič. Chránič. Hlásič. A tohle si asi můžeme zasnout. A uděláme pohled takhle z tohohle úhlu. Což si myslím, že není špatný. Otevřený krov, ale to už všechno znáte. Vy z nás, kteří jste nás sledovali od samého začátku. No, takže takhle. Tady samozřejmě teda zase výlez a výhled na les, na krásnou velkou zahradu. Jo, je to fakt pěkný, nemáte chybu. Takže doufám, že se vám ten dům líbí. A nám se líbí, nadřeli jsme se na tom jako psi. Nebyly to zrovna vždycky veselý chvíle, ale to je prostě život. Takže tak. Takže já vám udělám ještě pár záběrů na ten celý domeček, třeba i z dronu a vy si užijte to video. Kdybyste náhodou chtěli tenhle dům koupit, tak hádejte, co je na prodej. Takže skočte na... Buď nám napište do komentářů, kde se dohodneme nějak dál, nebo mrkněte klidně i na S-Reality, je to vlastně všude. A nebo to sdílejte, třeba nějaký váš známý chce koupit zrovna tady u nás, tady ten domeček. Ještě jsem zapomněl, ještě by byl obrovský hřích, teda pro mě, neudělat si reklamu sám sobě. Ano, je to sprostý, já vím, cpu to na YouTube, ano, já vím, doba je těžká, všechno je drahý, tak je to můj YouTubeový kanál, tak proč bych si neudělal reklamu na vlastní firmu. Tak naše firma se jmenuje stavoramax.cz
CZ, to je internetová adresa, ale je to Stavromax SRO. A děláme dřevostavby. Kdybyste někdo z vás, ano, jsme na dřevostavba své pomocí, kdybyste někdo chtěl z vás si stavět dřevostavbu své pomocí, ale netroufnete si na tady ten framing, prostě na to hlavní, co je v dřevostavbě, a to je prostě ta konstrukce, ten framing, tak nás klidně kontaktujte na té adrese www.stavoromax.cz, tam na nás najdete kontakt a my vám s tím můžeme pomoct. Děláme velký dřevostavby, děláme malý dřevostavby, děláme úplně prťavý dřevostavby, takže neváhejte nás kontaktovat, kdybyste cokoliv potřebovali, vyfrkneme vám prostě kompletně perfektní framing, žádný mokrý dřevo, jenom prostě KVHčka, žádný takovýhle blbosti, co tady spousta firm dělá, ale co kdo dělá špatně, na to jsou jiný YouTubeový kanály, víme sami dobře, jak se strašně dobře rádo pomlouvá. Takže kdo bude chtít, můžete nás kontaktovat ještě jednou na té adrese www.stavoromax.cz a můžeme vymyslet, co s tím. My vám postavíme framing, vy si uděláte všechno ostatní. A my vám to klidně můžeme dozorovat. Takže to je asi pro dnešek teda všechno. Nevím, kdy bude další video, protože je to teď takový všelijaký, máme hodně práce na okolo, ale videa budou. Tak jo, tak se mějte, udělám vám ještě pár těch záběrů z dronu, takže ještě neutíkejte a mějte se a smějte se. Čau!